Tak ahoj Školo 21, já se jmenuji Tom a mám pro vás připravený kurz, který se jmenuje Improvizace jako cesta k sobě a k druhým lidem. Jsem lektor, já jsem člověk a beru na sebe každý den určitě spoustu rolí. A některé z nich tady můžete poznat. Je improvizace pro mě o sebevědomí. Jednak o tom si věřit a jednak o tom si sebe uvědomovat. Vědět, kdo jsem, jak myslím, jak vstupuji do interakcí. A možná taková poslední věc je, že vlastně mi dává prostor díky vysoký zátěži, kterou má improvizace na náš mozek, tak vlastně nás nutí být autentičtí a spontánní, což je docela osvobozující. Kurs je určen pro kohokoliv z vás, kdo máte chuť se trošku prozkoumat prostřednictvím jednoduchých divadelních technik, které vám můžou dát vhled, který si myslím, že jinde nedostanete. Že se na vás těším.